Posloucháte podcast Přepište dějiny, dnes z další části malé série, kterou v letošním květnu věnujeme roku 1942 různým pohledům na tento rok, ale než půjdeme do dalšího dílu, tak obvyklá hlášení technická. Znovu připomínáme, že 25. května v 18 hodin se vyskytneme ve Staré Boleslavi v Bazilice svatého Václava. Budeme tam řečnit. Nejen v 10. století, ale i právě v roce 42. Tak, tam se jistě dostaneme až do protektorátu. 30. května o 5 dní později pak ve Zlíně v 18 hodin v rámci festivalu, který se tam koná, a bude to prý open air. Budeme v parku velmi open mluvit o zlínských osobnostech, ale nejrůznější, bych řekl. Neprozrazujte, to bude strašně pěkný, totiž tam nás, v tom parku nás poženou parkem, neznámo kam. Být hnán zlínským parkem. To myslím, že bude super. Bude hrozně zajímavé. Tak, a poženou nás tak, že se vyskytneme až 10. června v Praze na Světě knihy. A to je pátek, je to v 18 hodin, takový jako před víkendem, a to se stavte, protože to bude akce, kde budeme křtít naši knížku po půl roce od vydání, ale hold byla pandemie a válka, tak jsme se k tomu nedostali dříve. Takže je potřeba ji prostě připomenout. Tak připomeneme knížku 10. června v 18 hodin na Světě knihy a o dalších 5 dní později 15. června se potkáme v Olomouci. Když se takhle budeme potkávat, tak se můžeme potkávat i tištěně, každou středu na deníku N, náš seriál Přepište dějiny, který tak trochu stínuje to, co zrovna vysílá. Třeba budou stínovat právě témata roku 1942, no, respektive protektorátu, a stále k dispozici ona zmíněná kniha Přepište dějiny. No a poslouchat nás můžete na všech obvyklých platformách, a pokud nás chcete podpořit, tak je to nejlepší na platformě Gazetistu, kde nás najdete a můžete nás podporovat, za což už teď děkujeme. Předem. Tak. Kolik je vašemu nejstaršímu synovi? Vy jste se trefil. Dneska má narozeniny. Jo. Je mu 13. Tak si představte třeba, co byste dělali, kdyby za rok vstoupil do Freikorps. No, to bych se rozdivil teda v jeho případě. Tak. Reinhard Heydrich ve 14 letech už sloužil u Freikorps. Tak na to mi v uniformu se mu asi líbilo. Vzornej osud. Tak jak byl vychováván, tak bych čekal, že bude někde mezi konzervatoří nebo jachtarským klubem. No a on to byl zároveň. To se přesně takhle vypráví, jako jak ten houslista se stal tím nacistou, ale ono to bylo v překryvu. A bylo to překryvu už od těch 14. On tam už ve 14 byl v hale, v rodném hale, ve Freikorps, v jaké pořádkové jednotce, a dělal pořádek ve městě. 14-letí kluci, když dělají pořádek ve městě, to je vždycky pěkný svět. No a hlavně věta, že když Heydrich dělá pořádek, tak tam je mrazí tak jako tak. No, tak se na něho podíváme, protože myslím, že o něm máme taky trošku ještě takový český pohled a bude potřeba se na něj podívat, kdo to vlastně byl. Možná je maximálně mírňoučce rozšířen o Wanze, o kterém se jistě zmíníme, ale to je tak všechno mezi kobyliskou zatáčkou a Wanze. Hele, kdo to vlastně byl? Kdo to vlastně byl ten Heydrich? Tady je Martin Graman. A tady je Michal Stehlík. Zástupce pana říčského protektora SS Obergruppenführer generál Heydrich se ubytuje na Pražském hradě. Byl vynikajícím sportovcem, mistrem SS v šermu. A on přenášel vlastně i do té své policejně bezpečnostní politiky, a co úder, to přesný zásah fleretem. Heydrich rychle stoupal na služebním žebříčku a brzy dosáhl vyššího postavení než kdykoliv během své kariéry u námořnictva. Byl přesně tím, koho Himmler potřeboval. Bezohledný, neúprosný muž, který šel přes mrtvoly a zaskočil vždy tam, kde Himmler selhal. Češi ho až do jeho jmenování zastupujícím říšským protektorem neznali. Právě přichází zástupce pana říšského protektora SS Obergruppenführer generál Heydrich a přehlíží čestnou sednici. Okamžitě vyhlásil stané právo a spustil vlnu zatýkání a poprav českých vlastenců. Zatímco vraždění odbojářů dál pokračovalo, začal si Heydrich předcházet české dělníky. Dělníci jsou ubytováni v nejlepším hotelu. Převoz ostatků brigádního generála Františka Moravce do Česka. Byl autorem plánu likvidace Reinharda Heydricha v roce 1942. Byl spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora a generála policie SS Obergruppenführer Reinharda Heydricha. Smyslem asi nebude úplně si jen tak jako převyprávět životopis, ne, ale spíš jako vypíchnout z toho života věci, které byly příznačné a které možná ilustrují tu osobnost, ilustrují tu jako osobnost někam dovnitř té osobnosti. No. Pro mě vlastně tím klíčem, který vlastně my dneska už nemáme v té historické paměti, je moment, kdy on tady v tom září 41 nastupuje. A třeba protektorátní premiér Alois Eliáš, který jak všeobecně známo, byl napojen na londýnský exil a tady podporoval obranu národa a tak dále,
už dávno, nebo jen týdny před nástupem Heydricha, říkal svým nejbližším, Neurath bude odvolaný pravděpodobně a jestli odejde Neurath, tak mě zabijou, já končím. On to věděl, ten Eliáš, dost pravděpodobně, že s příchodem kohokoliv nového to bude konec. No a ve chvíli, kdy bylo jasno, že to bude Heydrich, tak už bylo jasno úplně. Oni to věděli, kdo přichází, oni ho znali. Zatímco my máme dojem, že přišel z toho Německa, že nebyl známý. Někoho zvolili v Berlíně, kdo bude chvíli v Praze. Tak, ale on těm politikům známý byl. On nebyl známý asi občanům protektorátu, protože v novinách, pokud vím, co jsem se tak díval, tak se o něm toho moc nepsalo. On se tady zjeví 16. března 39, stojí za Hitlerem na hradě a to je tak všechno. Je tam moc hezká fotka těch chlapců z německé univerzity, kteří vítají Führera. A za Führerem stojí Heinrich Himmler s Reinhardem Heydrichem. No to Himmler a Heydrich, to byla dvojice, to je ten slavný román Binetův Himmlerův mozek se jmenuje Heydrich. Tam to spojení bylo celkem jasné. No nicméně, on pak není vlastně moc známý, jenom se v těch novinách tady jako třeba, nebo kdyby se o něm tady jako nějak zásadně mluvilo, to se nemluví, ono se o něm píše před nástupem do Prahy u nás vlastně jenom jednou, a to v roce 40. A to už je ten moment, který je zajímavý. Víte, co se psalo o Heydrichovi v českých novinách v roce 40? Který moment jeho života stál za zveřejnění v protektorátu? To se nechám podat. No on se stal ředitelem Interpolu. To šikovný policista. V roku 40 až do smrti byl ředitelem Interpolu a jeden z jeho výkonů na této pozici byl ten, že přestěhoval centrálu do Německa, do Berlína, do Wannsee. No. V té vile, ve které se pak konala ta konference. Byla mezinárodní kriminalistické společnosti. Tam byly kanceláře Interpolu, kterému velel Heydrich. Tak to vlastně byla jediná věc, která se v protektorátních novinách nějak jako víceméně objevila. No a to je věc jako pohledu toho protektorátu. Ale když se prostě pěkně podíváte od jara 38, co se děje v rámci politiky a střední Evropy a následně třeba i východu, tak v březnu 38 je připojeno Rakousko. Prostě dochází k anšlusu. No a v té Vídni se s tím Hitlerem Himmlerem zjeví Reinhard Heydrich, který v rámci právě Sicherheitsdienstu a těch bezpečnostních složek organizuje veškeré to zákulisí převzetí moci. Když už jsme zmínili 16.3.39, se objeví tady, včetně toho, že máme i fotografie z Brna a to, těch cest vlastně Führera, tak je Heydrich vlastně přítomen. Když se Německo rozhodne zaútočit na Polsko, máte Heydricha, včetně zakládání Einsatzgruppen na východ. A je to zase prostě Heydrich, který na tom svém stole prostě plánuje všechny tyhle věci jako v úvozovkách dokonalý organizátor. Nehledě na to, když se prostě vpadne někam do Nizozemí, Norska a dalšího, tak dokonce můžete Heydricha potkat v letadle, jak se prohání prostě nad těmi zeměmi, protože si ještě chtěl zalítat. To je mimochodem vtipný moment, že on vlastně až do toho roku 41 je rezervní pilot stíhací Luftwaffe a opravdu lítá. A dokonce je sestřelen a na několik týdnů zmizí. Na východě u Olšanky je sestřelen. No, zmizí a neví se, co s ním je, pak se teda objeví zpátky. A Himmler mu zakáže lítat. No a vlastně to je rok 41, takže je otázka, jako je to nasazení do té Prahy, do jaké míry bylo taky otázka toho, dejte mu politickou funkci, dejte mu něco na práci. Nebo držte tady, ho u stolu, aby se nám tady... dopadne jako... s ním špatně a ono to s ním dopadne stejně špatně. Samozřejmě fabuluju, ale jako časová souslednost je strašně zajímavá, že ta zmizení je rok 41 a ten nástup do Prahy je taky rok 41. Tak on je potom jako vidět, že z toho jako klasického životopisu, jak ty filmy, protože podívejte se jenom, kolik máme Heydrichů, těch filmových. Buď je to úplná smrtihlavý kreatura, anebo je to něco mezi jako hezkou tváří, za kterou se skrývá ten na první dobrou psychopat, který vás jako bodne ve sprše. Jo, to je prostě Heydrich. No, protože neviděl jste Psycho? Jo, takhle. Ne, Hitchcock prostě. Já jsem viděl ty Břežany, tam byla první zlatá koupelna. Tak Břežany, to bude ještě samostatná kapitola. Mančelkou Linou von Oster, ukázat, aby ten divák pochopil, že je tam ta zrůda, tak ho musíte prostě buď vystavit jako v atentátu sekvencově, kdy je to takový téměř už zvráštitelý jako zloun. Člověk, který chodí s fleretem do sprchy, musí být zrůda. Fleret ve sprchě nodíte, je to moderní pětibojař, je to šermíř a dokonce, což mě zaujalo, je to mistr severního Německa v plachtění. No on byl dokonce, což ještě pikantnější titul, on v tom šermu byl mistr SS. Což taky nechcete být teda úplně. A když ho v roce 1931, když jsme u těch jako rodinných perliček propustili z armády pro mimo služební důvody, To bylo z toho námořnictva. Z námořnictva ho propustili. No jo, a to byl mladý, no tak slíbil a nesplnil. Slíbil, sňatek nesplnil, údajně, byl propuštěn. Ale to už bylo kvůli Lině.
To už bylo kvůli... On slíbil nějaký jiný slečně sňatek. Slečna teda bohužel byla dcerunka Tatíčková, tatíček byl důstojník námořnictvu nebo co to. Tak to... No, s Linou se seznámil rok předtím. Nebylo úplně chytrý od něj. V dobu 31 ho vyhodili, pak vstoupí do NSDAP ve stejném roce. No a tam ho prý dovedla ta Lina, že no, tam vlastně ho seznámí s tím. Vlastně ona ho přivede k NSDAP, ona tím pádem on se velmi rychle ocitne zaměřovači Himmlerově a ten ho velmi rychle pověřuje tím, aby tvořil vlastně strukturu tajné policie. Tak on už je nadporučíkem v tom námořnictvu a má za sebou dokonce štábní zkušenost v rámci své služby kdesi v Kýlu. Ale ten 31. rok je ještě zajímavý. Představte si to, co mu říkám, obývák u Heidrichu. Jo, jak on je vyhozen z té armády, oni se vezmou teda v prosinci snad 1931 a ta manželka ho vnímá jako, že musí dělat tu kariéru. To taky hraje občas jako roli v těch rodinách, tenhle ten, neříkám tlak, ale přesvědčení třeba o tom, že je tak mimořádný. A víte, čím se živí, než se dostane do Himmlerových spádů a stane se tím šéfem všech bezpečností mezi námořnictvem a stranickou příslušností a finanční. Musel donést nějaký peníze, tak se čím živí. Co? Instruktor jachtingu. No to je dobrý. Já jsem si myslel, že dělal vrátného v salonu Kitty. Ne, prostě ten sport. V salonu Kitty nedělal. Salonu Kitty rozhodně to byla, když byl v té policie. To už je jako jiná věc. Abychom vysvětlili, to je v Berlíně, jako už pak jako šéf policie vlastně založil salon Kitty. Speciální. Speciální salon Kitty, což byl bordel, kam chodili význační političtí a jiní činovníci. A, kteří se dali vydírat. A byli tam nahrávání a zpovídání těmi děvčaty a pak se nechávali vydírat, teda nechávali, oni pak vydírali. To je zase další strana, jako to je samá konzervatoř, papás píše opery, řídí konzervatoř v hale. Bruno Heidrich. Tak, Reinhard šermuje a sportuje a jachtuje. Od 4 let hraje na housle. Tak, pak je jako vzorný nacista, je to prototyp toho Aryce, zároveň tady prostě salon Kitty. A takovýhle jako podivný kšefty se s dvojitými zrcadly. No. Téměř jako kombinace mezi sňatkový podvodník, který... Vlastně od toho námořnictva za to jsme vyhodili omylem zřejmě. Jako hloupá teze sňatkového podvodníka, který založí bordel, tak to bychom neřekli, že mluvíme o Reinhardu Heidrichovi. Ale je i tohle v jeho životě. Jako. Ale pak ta temná struna, jak to nenazval jinak. Mimochodem některý z historiků, kteří se jim zabývali, teď už nepamatuju, kdo to byl. Ale řekl jednu, myslím, poměrně trefnou myšlenku, že ta jeho kariéra byla strašně rychlá, strašně strmá, velice úspěšná, ale totálně napojená na ten režim. Čistě. A kdyby nebylo toho režimu, tak ta kariéra by nebyla pravděpodobně žádná. Tak on režim má totiž tu výhodu, že zakládá své vlastní struktury. Tak. On by v těch klasických strukturách toho státu vlastně nemohl, zatímco tady si založí... Musel etablovat. Tak, založí si na zelené louce v podstatě jak tu bezpečnostní policii, tak ten Sicherheitsdienst jako bezpečnostní službu. Je v tom znalý, tak mu to v uvozovkách jde, ale jsou to vlastně paralelní struktury státu, které po tom politickém vítězství v 33. se stanou tím státem. Všichni znají Babylon Berlín jako seriál a právě ty předlohy literární Folkera Kučera jsou přesně o tom, jak vlastně spolu bojují ty nové struktury, které jsou stranické, a ty staré struktury, které jsou státní. Co jsme ostatně zažili i po roce 1948 tady, u těch diktatur. To je, že ty paralelní struktury těchto diktátorských totalitních stran vlastně vrostou do toho státu. A to i s těmi státu. Lidmi, kteří vlastně, jako, když nacisté převezmou moc, tak zůstanou v těch státních strukturách i poměrně vysoko lidé, kteří už tam byli nebo nějakým způsobem jsou k tomu vázáni. Je zajímavý, jak třeba v tom sekvencově atentátu je ještě jako vidět ten spor s Kanarisem. Abwehr versus Sicherheitsdienst. Přitom v Berlíně sousedi, Kanaris a Heidrich. Ale jsou to dvě zpravodajské služby. Jsou to dvě zpravodajské služby, konkurenční a jdou po sobě, ale vlastně pak už i tenhle příběh vlastně z těch filmových zpracování úplně mizí jako vlastně komplikace. Už to není nosné, kdo by se v tom rejpal. Kdo by to chápal. Tak, ale tohle je podstatné, vlastně to, že Heidrich je odstraněn do Prahy tak trošku jako na tu výspu a pak teda mizí úplně. My to zase vidíme, my jsme ho zabili a udělali jsme Němcům jako ránu. No Kanaris nebyl toho názoru, nebo lidé jako Kanaris. Kterým Němcům, jako to taky je specifické a vlastně on mnohým překážel vlastně. Že? Ale zároveň oni museli mít Němci typu Himmlera i Göringa a další, kteří si o něm, Goebbels si o něm píše do deníčku. Ty oni museli mít poměrně jasné přesvědčení, co je to za typ člověka. Tak on se osvědčil. A osvědčil se v tom, kdy potřebujete zavřít oči a udělat něco, čemu říkáte deportace, ale přitom je to jako vyhlazovací proces. On se osvědčil v tom nejhorším a vlastně na něj vsadili. Dávají mu takové ty obecné instrukce, zajistěte. Oni věděli, že on to přesně takhle provede s tím chladným, no šermíř. Šermíř. Na centimetr přesně trefí ránu, to je mimochodem není moje teorie, to je myšlenka Jaroslava Čvančary, která se mi velmi líbí. On jako šermíř je prostě se projevuje v té policii, prostě co rána to přesný zásah.
ale oni už to věděli od Noci dlouhých nožů, kdy prostě on je ten, kdo vyrábí diskreditující falešné podklady, materiály na Réma. U toho Anschlussu podobně. Ostatně on stál za tou akcí, která uspravedlnila útok na Polsko v září 39. To organizuje Heydrich. Byl hybatel těch věcí, ne jako nějaký jako šéf úřadu. A Noc dlouhých nožů máte v nějakém 34. roce. Tak. Heydrichovi je 30. Tak. To je 30-letý chlap, ten sotva jako 29-30, který plánuje likvidaci celých skupin ve společnosti. No, ale nemá skrupule vůbec. Umírá v 38. Ten už, my jsme ho přežili v konečném důsledku, když jsem díval na naše data narození. Takových lidí, co ho přežil. Vlastně v 38 letech byl na nějakém vrcholu kariéry, je vnímán jako by to velké zlo z toho Německa, ale vlastně to byl mladý chlap ještě. A navíc, když si vezmete toho Neuráta, který tady je před ním a který vlastně z těch protektorů, nebo zastupujících protektorů, tak toho Heydricha započítáme, byl nejdýl ve funkci, tak Neurát je to, kdo vytvoří protektorát, kdo ustaví ty struktury, to je jeho práce. Je to konec konců bývalý ministr zahraničí. Jako to je persona v té německé politice. Taky se k němu i tak chovají, že když ho chtějí odstranit, tak musí jako pomaloučku, polehoučku tak. A zdravotní důvody a není to, jako potřebujeme ho dát zastupujícího. Tak je jenom zastupující, on je stažen a pak teprve nahrazen, že jo, a tak dále. A ten Heydrich vlastně naopak, pro něj je to šance, ten rok 41. Do té doby, ať se bavíme o čemkoliv hnusném Salonem Kitty počínaje, on dělá policejní kariéru. Špionážní kariéru, tajných služeb kariéru, ale nedělá není politiku. Není vidět. A ta Praha je jeho první politické angažmá. Kdyby ho nezabili, tak bychom věděli, kam by to dotáhl. Případně to ale jako takový první stupínek. Byl to první stupínek k politice vlastně. Jako tady si vyzkouší, jak se řídí nějaká země na východě a pak uvidíme dál. Konec konců měl být přeložen do Paříže. Velmi rychle vlastně v tom roce 42 se uvažovalo o Paříži. Že? A navíc on získává tu roli opravdu toho člověka, který je obáván i v těch německých strukturách. Když se odehrává v tom lednu 1942 ona konference ve Vanze, která má sladit to takzvané konečné řešení. Krom toho, že máme nějaký základní zápis, že přibližně víme, jak si to tam jako rozebírali, půlka těch lidí byli právníci. No. Což je zajímavé, to nejsou jako policisté, kteří by jako likvidovali. To jsou právníci, kteří musí najít tu cestu, jako jak vlastně zlikvidovat miliony lidí, když to přeženu. Tak krom toho, že je Heydrich připraven, což býval vždy, to je to šermířské, tak už je jí obáván z hlediska těch lidí. On dokáže prostě tím suchým, čvančara píše právě pisklavým hlasem, polikajícím samohlásky, dokáže vyhrožovat vlastně svým vlastním a prosazovat svoji vůli. To je to temno, které v něm jako bylo a bylo viděno i těmi spolustraníky, že to je člověk, který je opravdu na jakoukoliv jako práci. Ale tu politickou ambici bych mu rozhodně věřil. Já si myslím, že to byl takový předskok toho, kým budu ještě v budoucnu. Jsem docela mladý a už jsem vysoko. Tak, já myslím, že jeho příběh by vlastně dost pravděpodobně nebyl podobný jako u toho polského Franka, který tam spravoval ten guvernament, že jo, kde to je takový ten příběh o zhýralém nacistovi s opulentní manželkou, který tam vykrádá ty polské galerie a kožichy a řetězy zlatý a perly a vypíjí sklepy po šlechtě a hrozně si to tam užívá a ten to tam vlastně vydrží až do norimberského procesu v podstatě, že jo, tam ho pak pověsej. Ten neměl ambici, ten měl, jako asi nějakou měl samozřejmě, ale jako vlastně se tam hezky zahnízdil a pak si to užíval ve velkém stylu. Tady u toho Heydricha to asi v tom protektorátu ani nebylo. To jako v tomhle ohledu. Zámeček byl, ale na poslední chvíli téměř. Vybrali chvíli, si Břežany těsně předtím, než nastává ten úspěšný útok. Ale zase já bych něj nedělal, nebo on není nějaký asketa. To ne. To rozhodně ne. Když se podíváte na jeho aféry, některé, dobře. A máme i některé hezké fotografie, jak si rád připíjí českým pivem v rámci jednání mezi ministrem Funkem a dalším při návštěvách Prahy. Takže zase těch Heydrichů je zdálo by se víc. Když jsme přepište dějiny, napadá mě jedna věc, že existuje jedna fake news o Heydrichovi. Víte o ní? Na konspiračních webech, co běhá občas? Tak to nevím. No, běhá informace, že existuje, ale nikdo ji teda neukazuje, že existuje fotografie z Lucerny v Praze, kdy Heydrich má na klíně malého Václava Havla. To je krásná fake news. A tím se to celé propojí. Tato fake news, která a už to propojíte do Bruselu, do listopadu 89, jakkoliv jako prostě. Jo. Nacistická Evropská unie, jak říká náš oblíbenec Tomio. To už pak jako, ale tato věc, ta je z 90. let, myslím, že jako bych tak typoval, že jako kolem republikánů to takhle mohlo vznikat, ale žije to do dneška, ještě jsem to nedávno se to někde viděl na nějakým jako takovýmhle podivným serveru, že to jako běhalo. Ale nikdo tu fotku nikdy neviděl, teda jako neukázali. Ale je to hezký. Takže i dneska můžete narazit na fake news související s Reinhardem Heydrichem.
A zase můj pohled, když jsem se díval, jestli budeme opovídat o Reinhardu Heydrichovi, vlastně jak žije ta rodina. To je ten, ten obývák u Heydrichů. Měli několik dětí, je to kulturní určitě. Že poslední se narodilo až po atentátu. Právě, že tam ta Marte se narodí až někdy 23. července 1942. To je vlastně pohrobek. Jeden z jeho synů, Klaus, vlastně je zabit autobusem při dopravní nehodě v roce 1943. To je taky příběh na jako mikrofilm. Dva kluci jezdějí prostě v říjnu na zámeckém nádvoří, občas vyjedou prostě z brány. A ten Klaus vyjede ve chvíli, kdy okolo jede autobus nebo nákladní auto SK Čechie Panenské Břežany. To byli fotbalisti, co jeli z předčasně ukončeného zápasu. A srazí toho Klause a on umírá. A tam je už vidět i ten děs lidí, kdy ten řidič, tuším toho nákladního vozu, se vyděsí, že srazil Heydrichova syna, který ještě nezemřel, on zemřel o několik hodin později, uteče do lesa. Protože se vlastně bojí, že budou druhý lidice. Že z těch Břežan se může stát ten děs, že už věděli, jakým způsobem nacisti vlastně fungují. Pak to policie vyšetří, dokonce řekne ne, to byla chyba toho kluka, který vjel prostě pod auto. A ten řidič, a ta Lina to vlastně akceptuje. Lina to akceptuje a ten řidič dostane pokutu za zakázanou nedělní jízdu. Protože v neděli neměli jezdit podle nějakých pravidel a on vezl ty fotbalisty. Takže ta rodina jako následně to není úplně jednoduchý nebo jednostranný příběh. A kdybych to zaklnul do toho sociálna, Lina potom žije po roce 45 vlastně v západním Německu a zažádá si o generálskou penzi po svém manželovi. Generál policie. Generál policie. A proběhne snad jako 14.8. dokonce soud nebo něco podobného a oni přidělí tu penzi. Si se ona vydá třeba v 70. letech knihu Život s válečným zločincem, ale tam si tak hezky vzpomíná, jak v těch Čechách to bylo hezký. Tam jako nepadá to. Ale ona měla penzion nějaký a hostila tam nebo ubytovávala tam bývalé důstojníky. Podnikala. Takže tam jako zase bych nepozorňoval ty sítě, které probíhaly po válce, to potom padlém hrdinovi, kamarád Heydrich, jak říkával, to je Jakoby. Máte to ostatně i v tom sekvencově filmu. Nicméně tam ještě jedna věc, která se vlastně vracím k tomu Eliášovi, kdy oni vědí, kdo přijde a projeví se to v jedné zásadní věci. On tady není známý. On je vlastně náhradník, má ten titul zastupující říšský protektor, ten Neurath je mnohem větší figura v té politice. Heydrich do ní teprve vstupuje. Ale přichází brilantně informovaný zpravodajec, který přesně ví, kdo je tady v protektorátu zač, co dělá, jak to dělá a když se podíváte, a to je to podstatné pro ten příběh, když se podíváte, jak vypadá vlastně stav odboje, V září 41, tak vlastně velká část toho už je dávno pryč, protože Balaban s Mašínem jsou už zatčeni v tu chvíli dávno, že jo, politické ústředí je rozbité už v roce 40. Po Heydrichovi vlastně velmi rychle se rozpadne obrana národa. V prosinci 41 zatknou Bedřicha Homolu, kterého jsme zmiňovali. Vlastně poslední, kdo vydrží do února 43, tak je Vladimír Krajina. Jako poslední z nich všech vlastně z těch politicko-vojenských činitelů, kteří po březnu 39 nejpozději začínají formovat nějaký odboj. Ale dá se říct, že mezi tím podzimem 41 a květnem 42, kdy ten Heydrich působí, tak vlastně rozbije. Dorazí to úplně. To poslední mezi právě petičním výborem, obranou národa. A šáhne na toho Eliáše vlastně v první minutě. A ty, které nerozbil, což jsou nějaké zbytky sokolské organizace, tak ty smete to druhé stané právo, čili tady je vlastně jako pustoprázdno. Vlastně on to dorazí tím, že podlehne tomu atentátu, tak vlastně to smete ty zbytky úplně. No. Takže to, co vlastně kvůli čemu ty výsadky tady byly, aby podpořili ten skomírající odboj, tak to přesně ten atentát vlastně jako převálcuje v jednu chvíli. Ono to není na věky. Ale... Což ale i tomu Františku Moravcovi potom vytýkají, že tím, jak proběhl atentát, dobře má pozitivní, nebo útok na Heydricha, tehdy pojmem atentát, má to pozitivní třeba politické důsledky v rámci uznání Mnichova, ale je naprosto zničená jakákoliv zpravodajská síť. A Moravec, který je ten zpravodaj z Londýně, vlastně nemá od koho získávat ty informace z protektorátu, čímž se držel on sám, je kariérně blízko Benešovi. Vlastně ten rok, druhá polovina roku 42, 43 je pro něj komplikovaný a je to kritizováno. Vy jste rozbili poslední zbytky něčeho, aby jsme vůbec věděli, co se v tom protektorátu děje. Že dělají takové ty chyby, že když jsou zatčeni někteří představitelé politického ústředí, tak doma mají sepsaný, kdo k ní všechno patří a jak je struktura a tak dále. Jako, to jsou klasické příběhy, řekněme. Ale ten odboj, to je chyba. Ale ten český odboj má ještě navíc jako pech. Protože třeba v září 41 se dohodne ten komunistický a nekomunistický odboj na tom, že vytvoří ten ústřední vedení, jako ústřední národní revoluční výbor. Vlastně to, v co doufají ta revoluce, ta změna. Že jo? A vlastně to je v září 41, kdy se tyto odboje
konečně. A pak přijde někdo, kdo prostě to a do pár týdnů je tady někdo, kdo po nich jde tak, že vlastně všechny smete. Mimochodem, když jsme těch fanfektů, mi se vždycky líbí, když v souvislosti s atentátem se říká, hlavně neříkejte spáchali atentát. Což jako ano, nepolemizuji s tím, to slovo spáchali, nebo to sloveso je samozřejmě vedle, prostě provedli a toho atentátu bych asi byl svolnější a netrval bych, že provedli akci nebo nějaký jakýž šroubovaný sousloví. Úspěšný ozbrojený tak, útok. Ale mi se na tom líbí, že ten argument proti tomu sousloví je, že vlastně přebíráme retoriku nacistickou nebo protektorátní. Víte, jak si říkali Mašín, Balaban a Morálek? Tři králové? Ne. Oni si říkali tři mušketýry, tři králové jim říkalo gestapo. Chyba. A převzal jsem to od gestapa. No jasně, my to přebíráme úplně všichni. A vlastně stejná logika, to jsem si, jako, oni si říkali tři mušketýři, protože samozřejmě byli odchováni romantickou literaturou a bylo to v nich nějaký. Ale hlavně četli. Tak, hlavně četli. No. Tak to je takový fun fact na závěr toho povídání o Heidrichové, už s ním nesouvisí. Ale prostě přichází chlap, kterého vlastně tady neznáme, ale on má za sebou jako věci, pro které ti, co vědí, kdo to je, tak se ho zcela oprávněně obávají a on zcela ty obavy potvrdí. Je to bezpečnostní stín prakticky celé Evropy. Tak nepozměl, proto no je to tak proto významný proto je v tom Interpolu konec konců. Když lidi ovládnou Evropu, tak si vezmou i ten Interpol a on může vlastně zatýkat mezinárodně a může šáhnout na kohokoliv. Silný hráč. Pořád ho neznáme. Takže děkujeme, že jste doposlouchali až do tohoto momentu náš další díl věnovaný roku 42, tentokrát Reinhardu Heydrichovi. No a pokud byste chtěli ještě setrvat s námi nějakou chvíli, tak můžete na Gazetistu, kde budeme tentokrát odpovídat na otázky a odpovědi, už se nebudeme věnovat protektorátu. To zase až příště, ale pro vás, pro všechny.